Teďka už natáčím radši z balkónu, teda z domova, z okna, protože úplně se stalo to déšť a kroupy úplně vháně, že by byl ten vítr. Strašně se nejvítr, zatáhl jsem mantén do nich, ale vidím radši, aby si měl být déšť. Úplně bych si to prostě odpíval. Ruší se ti to. Úplně prostě listy, to se klapalo ze stromu. Máme úplně to zlomilo tadyhle ten vysoký strom, co tady máme. A... máš zavření? Příšerný. Jo, máš. Já si teda za celý svůj život si takovouhle vychřici deštěvou teda nespomínám. Jo, jak se hejbají ty...